Jirko, máme po zápase s Budějkama Bčkem, vyhráli jsme 2-1, šťastně v 89. minutě, byl to těžký zápas, jak bys ho zhodnotil? Souhlasím, protože zápas, který byl naprosto vyrovnaný v mých očích, musím Budějovice pochválit, protože se mi hodně líbili, hráli velmi dobře, dobře kombinovali a hodně nám to znepříjemnili, protože potom, řekl bych, takovým s naším vítězstvím z Bohemians, tak jsme dneska narazili na opravdu silného soupeře. Nicméně, řekl bych, že ta první půle pro nás jako nevyzněla dobře, tam bych řekl, že hosté byli lepší, druhou půli naopak, tam si myslím, že jsme zase naopak lepší byli my a nakonec jsme dali ten rozhodující gól až nevím, minutu, dvě minuty před koncem, takže o to je to vítězství sladší, ale nesmírně se ho vážíme. A na to jsem se chtěl zeptat, Budějovice kladli tuhý odpor, asi to byl zatím nejlepší soupeř, který jsme viděli, včetně i přípravy bych řekl. Je tam vidět, že v tom Bčku ty hráči přece jenom můžou trénovat taky o opravdu vysoké intenzitě, často a tak podobně, je to tam vidět? Je to vidět, mají dobrýho trenéra, myslím si, že to jako vedou dobře. Samozřejmě řadu hráčů tady odsaď známe, měli jsme možnost, že jo, ať už Krechýňo, Brába, Vojta Hora, že jo, Šimoník tady byl na testech, řadu kluků jsem i chtěl z toho týmu tady před sezónou. A tak třeba je tady možná v budoucnu uvidíme, protože opravdu ty hráči jako jsou zajímaví a myslím si, že vlastně ta Budějovická akademie, že vychovává zajímavý hráče. Když jsme během druhého poločasu střídali, bylo vidět na kluka, kteří šli dolů, že už byli hodně unavený a už to skoro člověk by si myslel, že už fakt asi dojedeme na tu remízu. Věřili jste v to, že se to dá ještě vyhrát? Tak věřili jsme, protože dali jsme tam vlastně ofenzivního Malsora a dali jsme tam Zápa, který prostě má takový čuch na ty branky i na to ty branky připravovat a ve finále se nám to povedlo, protože jeden měl druhou asistenci, dejme tomu, a Malsor krásně to trefil, takže to střídání nám vyšlo, ale spíš si myslím, že to je otázka i malinko štěstí. Samozřejmě určitě štěstí bylo. Já se zeptám speciálně na Malsora, který snaží se probovat do základu. Je to kluk, který má zkušenosti z fotbalu, z vysokého fotbalu, hráli s těma klukama, kteří jsou třeba ve Spartě a podobně, takže on se snaží prorazit. Jak vnímáš to jeho počínání tady v přípravě? Tak předně si myslím, že to je hráč, který určitě tady jako místo má a myslím si, že jako půjde nahoru. No. Musí se trošičku zžít, protože jako s tou třetí ligou, protože je to taková hodně fyzická soutěž a on je spíš hráč, který jako má rád takový jako technický fotbal a ne vždycky třeba to jde jako řešit, ale já si myslím upřímně, že ten gól by mu mohl pomoct. Že se ještě jako líp bude etablovat a to samý i jeho vlastně kamarád ten Urim. Takže jsou to kluci, jsme rádi, že tady jsou a určitě jako šanci dostanou v budoucnu, ale teď prostě ten tým šlapé a je to tak. Navzdory individuálním věcem, které se povedly, tak určitě ty jsi to i v kabině vyzdvihoval a já to i těm fanouškům pustím, je ten týmový výkon, který ty si oceňoval, protože opravdu se na tom podílí nejenom ta sestava základní, která řekněme toho soupeře utahá, ale ty střídající, který to pak jako dokážou dorazit a zatím se to dařilo v každém vítězném zápase. Takže jak tohle vnímáš? Jo, tak my vlastně ten tým, tím jak ho máme dlouho pohromadě, tak se malinko třeba vykrystalizuje taková ta jako základní osa. A vesměs na lavici máme takovýto dravý mládí, který prostě přinese vždycky do toho zápasu energii, ať už to je ten Kari, že jo, Filip Red, dneska tam byl, že jo, zase Zápo, Masor, takže to jsou hráči, kteří prostě tu energii mají, dokážou třeba i malinko tu hru změnit a to se jako dneska povedlo, ale není to jenom dnešek, že jo, povedlo se to třeba i na tom motorletu, takže buďme rádi, že to takhle je. Anglický týden zakončíme soupojem s Petřínem, pak bude šance dát možná klukům trošku nějaký oddech na jeden, dva dny. Jak vidíš teď tu, řekněme, unavu kumulovanou v tom týmu, která je ale ošperkovaná těma výhrama? Tak určitě je to lepší, že jo? Když se vyhrává, tak ty hráče regenerují líp, hlava rozhoduje a je to stejný pro všechny týmy, protože my teda jsme tam měli ještě ten pohár, ale vlastně Petřín hrál dneska, jo, zápas s Domažlicema, kdy doma prohrál, tak pojedeme prostě pokusit se vyhrát i na Petřín. Dobře, děkuju za hodnocení a budeme držet palce v dalším zápase. Já taky děkuju, ahoj. Díky, ahoj.